Jak seš na tom? Jo, jde to. Dobrý. To teď musí stačit. Hlavně, že zvládneš mluvit. Dokud mluvíš, tak vím, že se držíš. Jindro, kam to vejráš? Jsou tu Zikmundovo vojsko. Jediný vojsko tu je. Jan Ptáček z Lipe. Ježiši, tohle mi nedělej. Vzpamatuj se a pojď. Musíme jít. Ale brána je zavřená. Mý jméno otevře každou bránu, neboj. Do prdele. Do prdele. Co se děje? Skalice je v plamenech. Umřem tu. Přežil jsi skalici, přežiješ i tohle, pojď! Blanko. No tak! Dobře poslouchej, synu, není času na zbyt. Vem ten meč, struhli ve světnici, pober všechno důležitý a utíkej do hradu. Honem! A co bude s tebou? Tvá matka je ve vesnici. Zajdu pro ní a půjdem za tebou. Půjdu s tebou. Ne, uděláš, co jsem řekl, a to hned. Meč předej panu Reckovi. Pane. Něco postará se o tebe. Tak pojď! Sakra, vždyť sotva stojíš. Ale spolu to zvládnem. Uvidíš. Jindro, soustřeď se. Jindro, pamatuj se. Prosím. Tati. Nikdo tu není, jenom blouzníš. Teď mám... Nepoddávej se tomu. Ne. Vydrž ještě. Marko, Spolu to zvládnem. Uvidíš. Jseš bojovník, tohle dáš. Klid, Jindro, mám tě. Už jenom kousek. Jindro, prober se. Lípa. Jak si táta vždycky přál. Máma. Ne, nesmíme zastavit. A táta. Mrtví. Všichni jsou mrtví. Ale my ještě ne. Jindro, světlo. Podívej. Vidím. Musíme jít. Vidím světlo. Drž se. Vydrž. Ještě kousek. Pavleno, to seš ty? Zdravím, matičko. Neboj se. Nic ti neuděláme. Potřebuje pomoc. Prosím. Dobře. Podívám se, co pro něj můžu udělat. Tak se mi ukáž. Ne, neboj se. Mí rodiče. Oni je... To se ti jenom zdálo, Jindro. Jsme v lese. Byli jsme přepadeni. Ale žádný strach. Hned tě dáme dohromady. Tak, a mám vás vysvidět. Zapomeňte, pláno!
Chlapče! Žiješ, chlapče? Jo, plný břicho, to je blaženost.